Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych vám představil novelu občanského zákoníku, která spočívá právě v tom, že politické neziskové organizace, které jsou financovány ze zahraničí a ten příjem převýší víc jak 5000 euro, což znamená v českých korunách asi 125 000 korun, tak za rok, tak budou muset tyto prostředky vést na speciálním transparentním účtu tak, aby byla možná kontrola těchto organizací. Tento návrh, veřejná kontrola, tento návrh samozřejmě se nevztahuje na nějaké včelaře, zahrádkáře a podobně, nebo na jiné spolky, sportovní kluby, protože členské příspěvky těchto organizací jsou právě z této částky výjimuty a tento náš návrh vlastně směřuje ke ztransparentnění těchto financování těchto neziskových organizací a vzhledem k tomu, že se vždycky říkalo, čí chleba jíš, toho píseň zpívej, tak právě podle příjmů z těch od těch zahraničních dárců a zahraničních sponzorů veřejnost si bude moct udělat o těch neziskových organizacích úsudek a hlavně na co jsou ty peníze využívány. Tak, já bych k tomu dodal, že je to plně v souladu s naším programem. Vidíte na dnešní tiskové konferenci, že SPD je velice aktivní v legislativní činnosti, plníme naplno program, předkládáme zákony, které jsou v souladu s programem, pracujeme naplno. A musím říci, že naším cílem je samozřejmě ukončit jakékoliv financování politických neziskových organizací z veřejných prostředků. Nám vůbec nevadí, naopak podporujeme organizace, které se staví o seniory, o potřebné děti a o invalidy. To je všechno v pořádku. Ale samozřejmě tam, kde je to v nepořádku, že stát financuje a tato vláda, hnutí ANO, ČSSD, KSČM financuje takzvané politické neziskovky, to zná ty, co propagují multikulturalismus, migraci, Evropskou unii, gender, takové další nesmysly. A samozřejmě, jestli někdo chce si dělat takovou organizaci, ať si platí ze svého. Proč to platíme my všichni? Takže my to chceme ztransparentnit, to je první krok, aby prostě občani viděli, odkud vítr vane. Navíc v naší novele ještě napsáno, že samozřejmě v případě toho financování zahraničí to neumožňuje už platby bezhotovostně. Neumožňuje to hotovostní platby. Chceme, aby všechno bylo bezhotovostně a transparentně, aby bylo jasné, odkud vítr vane. Tak.